Čusej, já jsem Jošovrejka a dneska tady je další simulátor s Martinem, Lucky Block Simulator. Ahoj. Poslední díl z Lucky Block Simulatoru, tak jsem to chtěl říct. No, a Martina jsem přerušil, špatný je to. No, nicméně, na začátek lidi, já mám 35 tisíc, takže jsem tady trošku minoval, takže jdeme rovnou odemknout další zónu za 20. Tady teda tuhletu, momentálně to je takhle udělaný postupně, že máme tamhle. Tady máte další zónu, to je teďko to, jak Martin říkal, že tam máte teda ty enchantovací znaky v podstatě, to ještě bude celkem zajímavý a jdem na to, jdeme minovat nový. Oh, počkej, tady ten graveyard mi něco připomíná. No, to je spec simulátoru, no, pokud se nemýlim. Wow, ok, tady máme teda nový věci, takový jakože fakt jako, no trošičku jako děsivý, tady třeba máme, to mi přijde jakože to je takový gargoyle v podstatě, co si budem. A hele, víš, co je zajímavý? Mně se neodečetly prachy. Cože? Vidíš to? Ok, zajímavý. Pozor, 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 tady se spavnujou ty... Cože? Tam se spavnujou ty... creeperové a jsou to prej takzvaný duchové. Vážně? To je vážně divný. A to jsem byl, kámo, od něj asi tak dobrých 20 bloků a stejně mě zabil. Takže tady to bude hodně halus. Ne, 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 on mě stanul. No a zase. To si děláš ze mě legraci. No, tak teď to bude daleko těžší, co si budem teda, no. To bude hodně zajímavý. Lidi, takže tím pádem, pokud se vám bude líbit, znáte, když tady bude 1000 lajků, to je fakt poslední díl z tohohle simulátoru. Je to opravdu dlouhý simulátor, co si budem. Takže jo, podpořte tu minisérii. Martine, nabídnul bych ti slona, ale já vím, že ty ho nechceš, viď? Co dělá slon? No longer starving. No tak to by se hodilo. No ale on už je můj, takže... No, pardon. Jo, aha. Takový to, jo, nedám mu to. Ne. No ale jo, okej, mám teda, mám Sonika. Dostal jsem Sonika, takže jsem ještě rychlejší. To je docela zajímavý. Ale ještě nemám teda ten podělaný lák, no, který ty máš teda. Což mi přijde takové jakože nefair. Ne! Podělaný creeper už zase! Já se vodí tak daleko a prostě mě zabije stejně, to si děláš fakt legraci, ne? Já jich to už tady sbírat na tom začátku. Ne, potřebuji jenom 500 na peta. Jo takhle, já myslel, že jakože to takhle tam děláš právě. Pojď slona, pojď slona. Chceš slona? A no, tak ješek, aspoň něco. Dobré, já to jdu radši prodat, protože já fakt jako nechci, aby mě tady furt ten creeper jako dodělával, to fakt ne, 13 tisíc, okay. Já zatím toho creepera ani nedostal, abych se přiznal. No tak to se fakt jako těž. Mně přijde, že občas ty monstra, nebo tady v podstatě to je braný jako duch, že se to spavnuje čím víc máš peněz. Jakože takový to, aby si fakt o to, jako nebo takhle peněz, čím víc máš věcí u sebe, to chci říct. Že já jsem třeba až po pátém Lucky Bloku za sebou jsem ho dostal, víš? Jasný. Že takový to jako, takže ty chceš mít hodně věcí u sebe, no tak tě seberem. Jestli to teda není tak nastavený. Nevím. Dává smysl. Jo, trošku. No, my jsme další zóna, je teda za 100 000 lidí, to bude teda hodně už masakr. Ale myslím si, že díky tomu, že tady já potom třeba dostanu teda ten, jak se to jmenuje, ten luck, což má Martin už dávno, takže bychom z toho mohli daleko více prostě potom vydělávat, to myslím, že by mohlo být fajn. Oh, nice, můžu si koupit dalšího peta. Co Martin, už máš všechny? Zatím ještě ne. Já už další Sonic. Aspoň, že tady je ten daycare, že nemusíme mít za sebou miliardy těch petů zase. Za to jsem rád. Teď se můžeme maximálně kouknout, jako máme velkou zoo. To teda pravda, no. Vlastně tady máš tady zoo v podstatě místo toho, aby to lezlo furt za tebou. Prosím, ne, dobrý. Ale ne. Oh, je to vle... Co? Jo, ty jsi v lávě, viď? Ne. Ty jsi tamhle, u kovadliny. Co? Jak to tady ochcává. No ale jo, to já nevím, Martin, my jsme tohoto vlastně s tou lávou, my jsme to dělali za videem, viď? Přesně tak. Triček, my jsme v podstatě přišli na takový menší bug, že vy v podstatě, když jste
byly uzavřený v té lávě. Ne, kovadina. Dobrý, já jsem taky to proskočil. Vyskoč, vyskoč. Jo, je, jo. A jenom se vytěž. Nice. No, ale no tak. Bohcávka dobrá. No v podstatě jsme přišli na to, že tam stačí, když tou lávou vylezete nahoru, jako vyplavete nahoru. A máte to, prostě jste přežili, jo, protože máte tady dobrou regeneraci, takže to je fajn. Díky bohu za to. Nedaří Sonic! Tohle už není normální. Už mám třetího Sonika. To se mi fakt jako nelíbí. Už by to chtěl jako ten luck. Co je vůbec jako luck? Páv. Páv, okej. Okay. Tak to budu muset asi šetřit ještě nějakou určitou dobu, no. Je, ne, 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 ne. Nik byl ode mě asi 100 bloků daleko. Aby se přiznal, toho ducha jsem zatím neměl ani jednou. To si fakt děláš ze mě legraci. Já otevřu jeden lucky blok a instantně tam je. A čeká na mě. A Martin si tam minuje a pej. Easy peasy, prostě čus. Co se stal? Foxika. Foxika, to je mine faster. To je docela dobrá věc. Myslím, že musím říct, že mě celkem jako vyhovuje. 13 tisíc, ok. Dobré. Já jsem rád, že už teda umíme vohcat v podstatě i teda i tu kovadlinu, protože... Co si budem, ta kovadlina mě pila krev taky. Dobrý. Ne! O, tak já už ho dostal. Už máš ghosta, yes. A já mám páva. Konečně. Konečně. A jakoby nejhorší je to, že tomu ghostovi fakt nedokážeš utéct, to je na přezdržku prostě. Co si budem. No takže, okej, okay, hej, chceme nejdřív brát ty nejlepší pety, aby jsme měli. A nebo chceš nejdřív jít do té další zóny. Je to na tobě teďko, Martine. Asi ta další zóna, spíš. Chceš teda další zónu, jo, takže my teda teďko musíme ušetřit 50 táců. A já že se na to nevykašlu. Prostě si říkám. Dobrý, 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 dobrý. Ještě si vezmu nějaký lucky block a bum. Přesně. Přesně ten poslední, co jsem si řekl, že už teda jako bude konečná. Přesně to byl ten, ve kterým se mi ukázal ten creeper prostě. To je jak u dementů, tyjo, tohleto, ne. Boha. Ale nejhorší u mě je, že já se respawnuju 5-10 sekund. Jako fakt? Takhle dlouho? No. To je docela jako hodně dlouho, a to je jako tím, že jako jak seš připojený, nebo jako čím to je? Připojený. Ty, tak to je fakt divný. To je fakt jako pak na dlouho, jak svin, no, co si budem. No, tak v tom případě spíš asi teda na tu zónu teda budu šetřit já, protože Martin to asi moc jako takhle tímhle stylem jako neušetří, když to bude spawnovat se... Vypadni pryč! Ale by to zabil taky. No, tak to je fajn. Tak to já jsem na féra zase rád, že to zabije násoba. Ale ty se aspoň nepavneš rychle, já tady klikám nejméně 5krát na tlačítko respawn. To chápu, no. Ach, boha. Tohle to je fakt divný. No dobrý, tak já teda budu asi pomalu, ale jistě šetřit. Já asi půjdu do té růžové zóny, protože teďko s tím duchem je to tam fakt jako totálně na prd. To radši jako budu vydělávat prostě v téhle zóně, kde já tady prostě vyskočím jednou s tou lávou a prostě už nejsem v lávě, že jo. Což je nejvíc easy jako tohle, co si budem. To jako ono. Takže jo, zase vyskoč, díky. Easy peasy. Jo, já jenom musím rychle pryč z toho, do vody. No, prostě jako fakt jako ta zóna je dobrá, sice vám to nebude dávat tolik peněz jako tam ta druhá zóna, ale tam ta zóna je blbá v tom, že prostě vás to furt neustále zabíjí, takže tam jste je vyděláte úplný minimum. Dobrá, pojď, slona. Ale ne, proč už třetí páv? Je škoda, že se ti to nenásobuje. Si vím, že bys měl kolik laků bys měl, tyjo. Lak 9. Ty kráso, to by bylo hodně dobrý. Dobrý, tak já to budu teďko odevzdat, uvidíme, kolik budu teďko prachu. Mám 24 tisíc, tak na kolik mi to teďko stoupne. Okej. Dobrý, jo? Hele, růžová se vyplatí.
Kružová se vyplatí. Kružová se vyplatí, mám 67 tisíc, takže v tom případě já mě stačí, když ještě trošičku tady naberu a půjdeme teda asi kupovat teda novou zónu, to tak vidím. To bude fajn. Teda jako finálovou, jsem zvědavý, jestli budeme moci tam sedět na těch lehátkách, na té pláži. To taky mě fajn. To jako upřímně trošku zajímá. Dobré, ty tyčku, teď nedostávám žádnou špatnou věc, celkem jako i divím. Ty opět to jede rychle jak sviň, ten krumpáč teďko. Ok, hej, já myslím, že to půjdu prodat. Myslím si, že instantně hitnu teda těch 100 tisíc teďko. Tak a máme 30, já si koupím další eggy. Jo. Proč slona? Yes. Máš slona zase? Ne? Ne, jakože už mám konečně slona. Jo takhle, no, já mám 96 tisíc, aha, no tak. Takže ještě chviličku. Vypadni, ne, dobrý, Envilka mě nehytne. Cajku. Tohle to vezmu a prodáme, kolik dostanu, kolik hitnu, máme 100 tisíc! Martin, jdeme na to? Klidně, já už tady čekám. Dobrý, jdem to koupit za 100 tisíc, teďko tam budou ty nejlepší lucky bloky, co vůbec můžou být. Boom, je to tam! A počkej, můžeme si sednout? Pojď to zkusit tady, Martin, nejdřív. Yes! Nice! Yes! Ok, no tak, na to si uděláme fotečku hezkou, že jo, přece jenom. Martin s creeperem, yes. Takže počkej, máme tady teda tyhle ty. Oh, a tam jsou jakoby vodní. Ty máš jako kyblíky s oh, mám žralka, nice. A máš tam kyblíky s WTF? Tady je vážně kokonat. Ty to můžeš zničit? Joink. A já jsem to dostal, ale já jsem to zničit třeba nemohl. To je divný. Ale já to rozbil. Martin to rozbil. Kolik je teda finále? 250 tisíc coinů a kdo bude mít těch tolik coinů? Počkej, to by to neodebralo. No. Ani no, takže asi víme. Ani předtím mi to neodebralo. Ne, co tady? Co mě zabilo? Ne, ono to nepo mně. Co tam je za to? To je želva? Aha. Takže nás tam zabíjejí želvy. Jo. Je tam ještě nebo není? Ne, ono už tady není dobrý. Už tady není dobrý. Tím, jak jsi tam právě přišel, tak ona jakoby instantně šla ještě po tobě, že jo? Ne, běž pryč! Podělaná želva! Ale ona úplně po tobě běží, ne? Jak kdyby měla prostě instantně spít pětku, tak. Prostě píporan. Jo, no, prostě jaký to... Jo, jdu tě zabít. To je fakt jako zajímavý, takovýhle prostě věci to... Je ale super, jak je to customizovat. Je se vždycky ty customizované věci líbí jak hovado. Přesně tak. A ne, že ne, ale nechci nic říkat, ale mě přijde, jako kdyby mi to skoro vůbec nic nepřidalo. Ale počkej, my vlastně ještě nemáme ty poslední ty vajíčka. Přesně tak. No tak já se jdu kupovat za 20, no za 30 tisíc, no. Tak uvidíme, jestli tam bude luck nebo něco takového, co jsem dostal. Geparda, takže to je let's run, jasně, takže bude ještě rychlejší. Co je dál? Co tu bude dále? Kočičku. A mám lak. Děkuji. Co je tam další věcička? Ptáček. Po co, že to bude let's fly? Jo. Můžu lítat, ok. A ještě potřebuji podělaný haste, takže ještě potřebuji 2000. Ty, já jsem úplně rychle jak hovado, co ti teda povím teď momentálně. Já třeba ani ty věci už nemůžu ani moc sbírat, jak jsem rychlej. To je hodně špatný, Martina už má taky 100 tisíc, jo. Kde jsi to bral? V tom novém nebo? Růžový. V růžový, no mně přijde, že ta růžová je teda jako nejlepší na to levlení, nebo na levlení, na to sbírání těch peněz. Ježiš, má tam, na tom netrefím, dobrý. Protože co si budem? Speed. No. No, potřebuji teďkom to ještě, teda poslední, jo. Speed. Máš speed? Furt, jo. To je podělaná želva furt zase. Běž pryč! Dobrý, hej, ale kámo, víš co je dobrý to, vojeb? Vytěžíš to a vyletíš do vzduchu? Ne, no to, jako taky, a nebo můžeš jít prostě do té jiné zóny a ona za tebou do další zóny nejde. Takže, to je fajn. To je fajn. Na mě bere.
Dobrý, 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 30 táců, takže ještě koupím jednoho, prosím, ať je to to, co prostě potřebuju. Ne, další kočka, boha. Další číča. Nebo počkej, nebo co dává tygr? Tygr dává speed. No jsem si to myslel. No tak nevadí. OK, hele, já jdu teda fakt taky do té růžový, takže jdeme do růžový. Je to tady daleko jednodušší. V té modrý sice dostáváte jako dostatek peněz, to ano, ale želva je želva. Tady máte domů. I když ta želva jde taky docela to obelhat dobře. Jo, a jak? Jakoby, že tam... No ale přes to lítání, že prostě jakmile uvidí, že ti tam to... A jo, ty vlastně můžeš lítat, mi to nenapadlo. No vidíš to, a počkej, co je nějaký secret tady? Martine, možná mám secret. Kde? Ne, tak nevím, se můžeš dostat nahoru, aha. Jo, počkej, tak dobrý, tak to já budu tady takhle nahoře, easy. Tady budu brát lucky bloky z... Ne, okej, okay, jo, už jsem nahoře, despavni se, dobrý, easy. No, musím říct, jako docela dobře to tady vymyslel, Martine, to se mi celkem líbí tohle. Tady s tím lítáním, to je parádička. Tak jo. Ne, běž do háje. Želva pitomá. Aspoň, že se teda po nějakých pár chvilkách tady despavne, to je dobrá věc, no. No. Já to půjdu asi prodat. A... uvidím, kolik z toho teda vytěžím. Trošku mi teda trápí to, že teda furt neustále nemám teda... posledního peta, ale tak uvidíme. Prosím, tam je poslední pet. O! Oh! Mám posledního peta, Martina. Ne, já nechtěl kupovat! Jaha, nemám peníze, aha, dobrý. Co to je? Mine faster. Oh yes. Oh yes, paráda. Takže tak, heist. Jo. Ano. Parádička, mám heist. Mám tady želvu, která tady neustále... Dráček to je heist. Takže máš taky draka? Takže mě zbývá jenom luck. Nice. Takže a tím luck pádem, je... Tím pádem bych mohl teda furt ještě dohnat Martina. Ne, že dohnat Martina, to jsem nechtěl, boha, ne! To mě to zabilo zase. Ne, Martine, já se tam chci dostat. Ty ještě nemáš, co nemáš teda? Luck? Jsi říkal? Luck, no. Mě těší. Žela podělaná. Vypadni! Hej, počkej, já nemůžu lítat? Jak jakože nemůžu lítat? Jo, ono tam je ten bug, že se to postí smrti jako to. Takže já už teďko nemůžu lítat vůbec, jo? Ne. Jo, tam je ten bug, že po té smrti nemůžeš lítat, no. Nebo nějakou jenom určitou dobu, nebo jak to je? No po smrti. No, to je fakt super, no já teďko nebudu moc jako vůbec nic dělat, no. Boha, všechny věci zase tyjo mám všude pryč, to je... Nemám rád tu želvu podělanou. S tou želvou je to fakt nadlouho, co si budem. Musím se vždycky dostat prostě mimo tu zónu a ona se despavne aspoň, no. OK, tak to prodám. Oh, docela dost teďko dostávám, docela fajn. Ty kráso. Hej, normálně teďko koukám, že tenhle ten simulátor docela teďko točíme docela dlouho, ale já si myslím, že se to blíží jako do finále. Už to vidím tak, no. Já už to taky tak vidím, takže já to jdu prodat, ale furt 250 tisíc mít nebudu, no to ještě jako musíme chvilku na to počkat. Mám jenom 130, takže ještě polovinu. Já se kouknu, kolik by budu mít já. Takový to, že bych možná konečně jako vyhrál. Ne, podělaná, neběž pryč! Máže jsem to musel říct a zrovna najednou po mně musela skočit ta želva. Vážně. To je špatný tohleto. Ne, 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 běž do háje, dobrý. To je z nějakého hororu, ty vole! Dobrý. Tohle to mě fakt začíná děsit, jo. No má, až příště uvidím zoo nějakou želvu, tak před ní začnu utíkat. Má fair people run prostě. Před želvou.
Ne, no, normálně řekni to, vedení, že ti to, že máš z té želvy trauma. Jo, já mám, no, bych mohl teoreticky. Dobrý den, já mám trauma z želvy, prosím, dejte ji pryč. A on. Přesně tak, a on ano, jenom. Tak tady si nám někdo přišel. A nebo takový to spíš. Jo, dobře, a vytáhne tu pušku. Přesně tak. Aj, boha. Zabijácký želvy nemám rád. A radši to teda tím pádem naberu tady v tom růžovém. A mně přijde, že v tom růžovém teda už jako ani třeba jako ty pasti nedostávám. Já taky ne. Což je celkem jako vtipný. Že jako ale tady těch lucky bloků na stromech, je toho tady dost, no. Hele, tak já to jdu prodat. Já si myslím, že možná už budu mít úplně totálně dostatek na 250 tisíc a že bych to poprvé vyhrál. Budu v to doufat jako, jo? Budu v to doufat. A teď Martin. Ne! A ne, 250 tisíc Martina. Jo no. To bych jako nebyl spokojen. Tohle, yes. Mohl to jako by docílený tím... Ne, ne, běž do hajzu! Pojď ono žlovo! Dobrý. Ono to je docílený tím, že v podstatě jsem... Že se ty peníze neodebírají. Což je jako dobré. 250, Martine, já to jdu vyhrát. Ne. Ale ano. Ne. Ale ano. Halo? Aha, yes! Ne! Je to tam, lidi, poprvé v životě to tam je! A hlavně se mi líbila ta věta, jak tam byl, že Martin loses, jako víš co? Že jako Martin prohrál. To bylo jako dobrý, to se mi líbilo. Jo. Jo, počkej, klasický způsob. Co? Boha. No. OK lidi, já myslím, že tady to můžeme krásně ukončit, tady se můžeme zároveň kouknout na naší krásnou zoo, jako fakt těch zvířat tady máme fakt strašně moc, to je teda jako až strašný, kolik těch zvířat tady máme. Dokonce tady draka bych tam ještě mohl dát, ten je mi jaký úplně k ničemu, no tuplem už teď, že jo, bum, je tam drak. Dneska to lidi ukončíme, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ti hoďte like, aby se uvidíme příště u dalšího, nějakého jiného simulátoru nebo se něčeho jiného, chápem se. Tak zatím, čus. Ahoj.